Petr Hübler, pardon, Pavel samozřejmě, Pavel Hübler vstoupí do arény reprezentující jezdecký klub Sobotka. Pavel zapřahá koně, stejně jako v Hradíšku, Pluto Anemona, Ebora, Pluto Escalona a Aurika. Takže přátelé, Pavel Hübler je tady mezi námi, je přímo v aréně pro to, aby odstartoval do prvního kola závěrečné soutěže zahajovacího podniku ve Stuchovické hale. Pavel Hübler! Pavel Hübler je v cíli prvního kola, čas, základní čas, 163.01 a 10 vteřin penalizace za dvě chyby, to znamená 173.01. Dámy a pánové, viděli jsme první kolo.